Dobrý den, vážení, já vás vítám u sledování této recenze. Dneska se tady společně podíváme na tento nový teleprompter T22 od značky Desview nebo Bestview, jak chcete. Jedná se o jeden z největších teleprompterů na našem webu. Chodí to v takovémhle obrovském hardcaseu. Je to velice solidní, velký produkt. Jedná se de facto už o profesionální čtecí zařízení. Obsahuje vlastně v sobě 21,5 palcový monitor. V balení dále naleznete dálkový ovladač a dokonce i šlapací pedál. Jsou tam určitý kovový rychloupínací systémy pro rychlý sundání a nasazení na stativ. To znamená, je tam zkrátka všechno, co by mělo profesionální čtecí zařízení obsahovat. A konkrétně u tohohle produktu je velice zajímavá cena, ačkoliv působí, že je velice drahý, tak je paradoxně extrémně levný, ve smyslu, že v této cenové relaci podobný teleprompter s takovýmhle obsahem balení nemůžete prostě najít. Značka Desview je velice známá tím, že vyrábí takový ty malý kompaktní teleprompty. Jsou v tom velice progresivní, mají vlastní jakoby mobilní aplikace u těch menších řád a tak dále. Tahle značka vyrábí i náhledový monitory, které jsou špičkový. Tím pádem věřím, že i tady tenhle ten produkt bude velice zajímavý. Pojďme se tady podívat na obsah balení. Tak, hned na začátku vidíme ten 21,5 palcový monitor. Když se jej také přizvednu, tak vidíte, že se prostě jedná skutečně prostě jako fakt o monitor. Vypadá jak nějaký monitor na střih, klasický prostě velký monitor. Tady, když se podívám na ty jednotlivé vstupy, máme tam HDMIčko, VGA, DC vstup, je tam USB port, pak je tam klasický starý ještě ty audio vstupy, nevím, jak se to jmenuje, Synche, netuším, pak je tam SDI vstup a celý se to kotví tady vlastně, vzadu je taková hliníková patice odnímatelná, takže to jenom jakoby zacvakneme. V dalším patře obsahu balení je zabezpečený a velice důležitý díl, a to je reflexní sklo. U této části opatrně, proto je to tak zabalený v tom kufru. To sklo vypadá tady takto. Je tam ochranná folie na něm. Ten rám je plně hliníkový, plně kovový. Je to ještě větší než ten monitor. Takovýhle velký frame tam je. Skleněný to není, je to nějaký plexisklo. Pak tam máme třetí patro, v něm tedy najdeme ten sun hood, neboli vlastně tu clonu, to, co nám vytváří ten efekt toho, že se nám ty texty jakoby pak neodrážejí. Tohle je velice důležitá věc, kor při takovém rozměru nesmí tam pronikat žádný světlo. Jakmile tam bude foukat nějaký světlo dovnitř té čtečky, tak se to samozřejmě projeví na té kameře. Je to takový tvrzený materiál, je tady klasický zip. A tady nějaká taková látka sametová. V další části je tedy manuál, ten je v angličtině, nicméně bude velice jednoduchý a většinu funkcí vám stejně ukážu teď tady já. Máme tam takovýhle hliníkový rychloupínací systém. Už je tady vidět, že tam je ten díl na připojení k tomu monitoru. Takže upínací drážka takováhle hliníková. Pak tam máme další takovýhle hliníkový díl. Zase je tam destička uvnitř, která je vytahovací. Podíváme se pak přesně, jak to, k čemu to slouží. Pak je tam další upínací systém, ten je takhle jakoby polohovatelný, to znamená, to bude pro nastavení kamery, dokonce to má i vodováhu, takže aby to bylo úplně precizní. Pak tam máme klasický kabel DC, stejně jak máte od zdroje do počítače. Adaptér, poměrně solidní, na 12 V, 5 A tedy. Takže na napájení toho monitoru. Pak tam máme starý VGA kabel, VGA na VGA. Pak tam je taková luxusní krabička, pádá to jak nějaký vitamíny. A v ní máme dvě flešky. Takováhle designovka, pěkná. Pak tam máme nějaký USB modul, to znamená připojíme něco jako od myše, od počítače. Takhle vypadá samotný
Šlapadlo, přesně tak, je to na USBčko. Tak, pak tam máme poměrně dlouhý HDMI kabel, 5-metrový. 5-metrový HDMI kabel a pak tam máme ještě prodlužovací kabel na USBčko, jakože USB vstup a USB 2.0 výstup, to bude asi, taky to vypadá jako 5-metrový. Pak tam máme takovýhle dálkový ovladač přes Bluetooth, který je známý z těch jejich nižších řad čtecích zařízení. Dva nějaký šrouby, 3-osminový a takovýhle nějaký klíček, což je k tomu kufru. Jak říkám, můžete použít tady tenhle ten speciální klíč, aby se nikdo nedozvěděl vaše tajemství ohledně vaší techniky. Tak jo, tak takovýhle masivní, obrovský kufr. Takže si vezmeme, že máme nějaký klasický fotostativ, je potřeba dodržet nějakou jakože nosnost samozřejmě, takže podle vlastního uvážení, ať je to stativ minimálně s nosností nějakých 5 kg. A nejdřív tedy přišroubujeme vlastně takhle tu základnu. Dole máme spoustu 3-osminových a čtvrtinových šroubů, to znamená, že jako jak si to ukotvíte zcela na vás, já to budu skládat takhle bokem k vám. A skládám to na nějakým tady jakoby takovým stativu. Dopředu dáme tady tenhle ten díl. To znamená, vypadá to takhle. V dalším kroku po nasazení tohohle dílu vezmeme to plexisklo, který vlastně nám tady tak krásně vyplní ten chybějící prostor. Tady už se nám to jakoby bude převažovat, to znamená... Tak, zatím to vypadá tedy takhle. To znamená, tady mám upínací systém, tu čtečku. Teď tam musíme nasadit samotný monitor. Pozor, jakoby v tom manuálu se ukazují takový jednotlivý ty body, jakože tam máte přidělat tady tuhle tu destičku z toho monitoru. Myslím tady tenhle sem plate. Ten tam prostě jakoby není, ten už je tam nasazený. To znamená, vaším úkolem je v podstatě tam jenom také ten monitor položit. Ta drážka už tam je, to znamená vlastně jenom také tam hodíte ten monitor a ze spoda ho utáhnete. Tak ještě před samotnou adaptací monitoru si tam dejte nejdřív ten šroub. Je tam také 3-osminová zdířka na to. Protáhněte ho tam a až pak tam dávejte ten monitor. Pozor, ten šroub tam také jakoby překáží, ale musíte to jenom nadzvednout. Tak, následně další část je o tom, že ukotvíme tu kameru. Vytáhneme vlastně tady tenhle ten upínací systém. Pozor, nejsou tam gumové zarážky, takže z toho taky vypadávají ty šrouby. Nicméně vememe ten upínací systém, tenhle ten Z-kovej, nasadíme ho tam takhle. Ale myslím si, že to je úplně jakoby na vás, podle toho, jakou budete mít kameru. Ten nám umožní polohovat vlastně tou kamerou nahoru dolů. Vidíte, tak jakoby díky tomuhle můžu pak hýbat s tou kamerou dolů, nahoru dolů. Nahoře je upínací systém, to je standard Manfrotto nahoře, takže takováhle upínací destička. Jakmile vám vždycky něco nejde někam dostrčit, tak je to proto, že ze spoda vám čouhá ten šroub, tak vždycky jenom takového jenom přizvedněte a můžete hýbat dle potřeby. A super, dalším krokem si myslím, že bychom mohli nasadit tu samotnou sluneční clonu. Je to tedy na suchý zip. Ještě předtím si myslím, že bychom měli sundat tu ochranou folii. Tady můžete vidět, že to sklo je úplně nádherně čirý. Ale jako nejsem si úplně jistý, ono to asi fakt je skleněný. Nevím, je to plexisklo, ale takový jako fakt jako dobře udělaný. Po boku celého toho frameu, té konstrukce, máme vlastně suchý zip, takže by to nemělo být nic složitýho. Já začnu takhle tím horním. Tou horní stranou.
A pak ještě tady takhle rovnou z boku. A pak z téhle strany. Krásně to celý sedí. Tak já tady uzavřu tady tenhle ten prostor. Tam zip. Bacha na ty zatáčky poprvé, tak ať se vám nestrhne. Tak, je to v podstatě hotový, s tím, že vy si akorát musíte představit, že teď tady bude nasazená kamera a v momentě, když ji tam nasadím, tak ji vlastně jenom tady tímhle s tím přikryju a uzavřu ten prostor, takže tady je kamera. Nakonec jsem to dal na úplně jiný stativ, protože tam to bylo už jako hodně vratký, fakt se to nezdá, ale je to docela těžký. Tohle to je Lensbot LSX5, máme v prodeji ještě řadu X7, klidně bych pro tenhle typ teleprompterů volil i tu řadu X7, protože je taková ještě bytelnější, má o něco větší jakoby nosnost ta hlava. To znamená, takhle to tedy vypadá předtím, než tam nasadím tu samotnou kameru. Jak je vidět, je to fakt prostě obrovský teleprompter a co se týče té hmotnosti, tak je to prostě samozřejmě znát. Tak, na této flešce, na této jakoby menší nahoře, budete mít software. Ten si normálně jakoby stáhnete do počítače a spustíme jeho instalaci. Tak je tam takovýhle soubor z nějakého důvodu, když jsem to dával na přední stranu tady do těch USBček, tak mi to prostě nebralo, ale prostě když tak to dejte zezadu normálně do počítače. Celý si to nainstalujeme, ano. Zavřít. DeathView. Zapneme si ho. Wow, aktivační kód. Když zapnete ten program, tak musíte do počítače vložit druhou flešku a pak dát Open by UK a otevře se vám ten soubor díky tomu, že máte v počítači druhou složku, jejíž obsah vypadá nějak takhle, jsou tam nějaký tři soubory, tak jenom abyste o tom věděli. Tak tady vlevo nahoře si dáte prostě New a pojmenujete nějak jakoby soubor, jak chcete, aby byl. Dole máte nějaké možnosti jakoby nastavení, dát tady vlevo dole edit a díky tomu budu moct psát ten text nebo si ho tam jakoby skopírovat, s tím, že já tam mám nějakou recenzi, co jsem točil předtím, tak já si to tam také vložím a mám tady nějaký text, prostě dám aplikovat, no a mám tam nějaký text a teď si vlastně jakoby můžu dole nastavovat ty jednotlivé parametry, jako je třeba line spacing, což když vidíte, co to dělá, tak ono to jakoby dělá ty mezery v tom textu, takže třeba chci, aby byly větší ty řádky, pak samozřejmě máme tam, co to je, set view flag position, to bude ta čára, co vám tam pak jakoby pojede, až jakoby reálně budeme nahrávat. Tak, máme tedy vlastně tady napsaný text a vlevo nahoře máme to display window a tady je super, že vy vlastně na počítači notebooku si můžete v klidu kontrolovat, jako sedět si tady a tamhle tomu, kdo čte ty texty do té čtečky, díky tady vlastně téhle sekci display mu poslat jakoby obraz a to vlastně kliknutím na tady tohle show teleprompter window. Teď jsem to odkliknul jakoby a teď mu to ukážu znova. Ale on to má obráceně, potřeba by on měl mirror teleprompter, ne? Reverse. Tak. A ještě full screen. Full screen a teď mu ještě musíme tady nastavit šířku toho dokumentu. Vlastně přes HDMIčko to mám propojený do počítače a ten monitor používám vyloženě jako monitor, jakože to je fakt externí monitor a ten program toho teleprompteru mám normálně přetažený jakoby na tuhle plochu. Tohle je prostě plocha navíc a na ní to mám přetažený. Ale jakmile jsem chtěl, jako, protože ona v tom softwaru je funkce, že vy si můžete kliknout, jakože na počítači si to sledujete ten text a na tady tomhle tom ho pouze jenom jakoby duplicitně jakoby ukazujete znova, tak mi ten text prostě šel sekaně. Já tady nebudu úplně mít prostor, že ten text nejde úplně plynule, že se to jakoby seká. Ale já věřím tomu, že to je jenom nějaká chybka v softwaru, anebo v mém nastavení těch 4K monitoru. Každopádně tak nebo tak
To určitě zjistím a pokusím se ten výsledek toho napsat tady pod toto video do komentáře, abyste to všichni jakoby viděli, proč se tohle děje, protože samozřejmě bylo by to super, aby ten, co jakoby zapne ten notebook, aby mohl jako číst společně s tím moderátorem ten samý text, aby se jim to také nesekalo. To je takový blbý, no. Přepíná se to vlastně tady nahoře a to ovládání by bylo výrazně jakoby jednodušší. Takhle když to vlastně jakoby vypnu a zmenším tenhle ten obraz, který tam následně přetáhnu, takže takhle si to tam nastavím, mezerníkem pustím a tady vidíte, že ten text jde úplně jako dokonale, že s tím nejsou žádný problémy, velice dobře se to čte, jako fakt, ježiš, bych šel hodně daleko, ale prostě teď už by byl na záběru klidně jako celý tělo by bylo vidět a to je to úplně v pohodě. To fakt jako úplně, mám 3 metry od toho vzdálenost. A čte se to prostě velice dobře, je to super. Jediná tady tato věc, musím zjistit, napíšu vám to do komentářů, pobavíme se o tom s výrobcem, jestli nebude náhodou nějaká aktualizace toho softwaru. Myslím si, že to je prostě mým 4K monitorem, že to je z toho důvodu, nicméně já to zjistím a dám vám vědět. Tak, tady mám to šlapátko. Stačí jenom ho připojit přes USBčko a vy tím vlastně jakoby zastavujete nebo zapínáte text. Když se natáčíte jakoby sami, tak určitě využijete ten ovladač, co je v balení. Nejdřív připojíme tady tohleto USBčko. Uvnitř toho Bluetooth modulu, toho USBčka je takovýhle CDčko a na tom je jakoby software, který vy budete potřebovat. Bez něj to bohužel fungovat nebude. Případně si můžete jenom do Google napsat CSR 4.0 Bluetooth driver a stáhnout jakoby ovladače vlastně pro tady tohleto. Pokud nemáte CD-ROM mechaniku, což asi většina lidí už nemá, tak prostě CSR 4.0 Bluetooth driver na Google a stáhnout. A vložíme 2 AA-čkový baterky do tohle ovladače a stiskneme tady ten sečudlík. Tím se mi jakoby rozbliká to připojení. Jakmile to budete mít, tak vlastně vpravo dole na liště se vám zobrazí taková vychytávka, takovýhle USBčko. To zmáčknete a dáte přidat zařízení. Vše. A vám to vlastně vyhledá zařízení, které jsou jakoby v okolí. Zkusíme začít. Tak, teď už to jde. Jsem vytáhnul ten modul, zandál, teď už mi to našlo Desview, přidáme. Tak jo, já vám děkuji za sledování tady tohohle videa. Na závěr bych řekl, jak jste mohli vidět, je to fakt velký, solidní, takový jako těžký řešení. Doufám, že vám tady tohleto video pomůže při výběru, že vám to aspoň přiblíží ten produkt, protože co si budeme povídat, ty fotky jsou často nic moc a nejsou úplně přesný. Ale také z toho videa byste to měli, doufám, jakoby cítit prostě obrazově, snažil jsem se to detailně jako natočit, aby taky to video pravděpodobně bude extrémně dlouhý, takže když tak přeskakujete na jednotlivý kapitoly. Já vám tady tímhle děkuji za sledování této recenze a zatím se tady mějte.